Takže čau lidi, já jsem Minecraft 007 a dneska mám tu hosta. Že to za taky. Jo, a budeme natáčet multiplayer a mohli bychom začít zkoušet z té plošiny. To by bylo nejzákladnější. Tak Jo, jsem dětí. a mohli bychom začít, jo, těžit dřevo. Tak ty jdeme těžit dřevo. Jo, jasně, já budu těžit dřevo, no. Počkej, ještě mám do konečnice. No, tak potěžit dřevo. Ale jako já tu široko, daleko ovce nevidím. Ovce to sám, ke mně. Kravotko, ke mně. A vidíš, tamhle jedna sušenková je. Fakt? Kde? Tamhle vidíš? Fakt? A co dělá? Těží strom. Fakt? A tamhle je malá kravica. Fakt? Kde ti? Hele, tamhle je malý trotlík, co spadne z plošiny. Který si udělal chápe. Hele, jasně. Tak jí budeš prozkoumat a Jasně. Hele, voda. To se mě nechce líbit. Uhlí! Super, tak tam půjdu asi vyrobím pumpač. Ne. Jasně, a já to zatím vykraftím, já zatím natěžím dřevo, že jo? Ty zatím můžeš těžit kulečnice. No, jsem to tak nedělám. Já dám přivítacích postupů. Tak okej. Tak bylo hezčí. Jasně, já jdu zase těžit. Au, já jsem spadl a já už nevím, kde budeme mít baráček. Kde seš? V díře. Kde? Hluboké 400 metrů. Já tě vidím. Já jsem tam skočila. To seš dobrá, že mě vidíš, tady budeme mít baráček a potom uděláme si střechu prosklenou. Ježíš. Hele, železo! Lagy. No tak to jsi našla dobrý, no. Lagy. Já jsem našla tyho dobrý, já jsem tady našel železo a ty jsi našla lagy. To je úplně libový, tyjo. To máme tu úplně, co to děláš? Nemá to být ta hru z hlíny? Ne, to je ze dřeva. Fakt super. Vidíš, musíš Vyštaktizovat. Od Větnamců by to bylo nekvalitní. Ale tady je gravitace 100%, tady všechno drží. No tak, protože... Hele, my jsme na Zemi a tady je gravitace 100%. To nedává logiku. No já vím, že ne, ale okay. No tak je to napodobení na reálu, nemůžeme to prostě trošku hrabe. Já nevím, já jsem retardovaná ve všech videích. Mrde. Tak super, tyjo, tady jdem taky 2 kousky dřeva, dám vypalovat 8 železa, vole. Hele, zima, ty to si hraje za zimu. Jaká zima? Tak než to na chvíli, prosím. Okej. No, už jsme zpět a já jsem dobrý řečník, asi před 2 sekundama jsem řekl, že jdu na písek a zrovna jsem řekl, že vidím ježírko. To je co? To je jezírko. Ježírko to je, podle mě, má to být jezírko a nevím, proč jsem se právě teď potopil a těším tak pomalu. Tak ty dělají plešinu a já budu těžit píseček, jo, na bajáček. Jako mám na sebe. Ale víte, co mě potěšilo na školním roku? Napište mi do popisku, kdo se těšil do školy. Do komentářů, kdo se těšil do školy. Ale já jsem říkal, hele, já jsem našel pod pískem uhlí. Pod pískem bylo uhlí. No, já to rozuměla pod pískem uhlí. Ale víte, co je nejlepší? Že máme úplně fajnovýho učitele a já vám nebudu říkat jméno, protože možná kdo chodí do školy ze Šuborovhrádek, tak to možná bude vědět. Ale že na konci jde to na chvíli. Jenom ty, co nás sledují a ty, co tam dělají,
Ty, co nám dají odběr. Ty, co nám dají odběr, můžou chtít na fotku. Já už mám svůj speciální. Ne. Fuša.cz. Cože? Hele, Jsi blízko mě? no jasný, kámo, to je fakt, já vypeču, kámo, se 2 kouskama, jako dřeva, to fakt vypeču, jenom 3 železa, tak málo. Nemáš náhodou nějaký dřevo nebo něco? Já bych potřebovala. Já mám teď miliardy písku, ale nemám jako žádný dřevo. No. No. Super. Tady. Každý bude mít svůj. OK. Čekala. Že budeš stát Superman. Počkej, my to střihneme a za chvilku tady budeme, jo, na chvilku, tak čau. Tak v krátkém střihu jsme tady a dostat mě do svaku, kde je, prostě žralo je. Nedělej tady psí kusy, ale že se postav na nohy. Proč děláš řeku? Čili parkour se říká, že děláš řeku. No tak mrkev, to je jedno. A proč mě furt tady potřebuješ, ale já ne... Protože diváky strašně zajímá, že máš pusu zabořenou v hlíně. Každýho diváka. Počkej, proč máš 2 craftingy? Protože to je okrasné, V pohodě. To já stejně tím myslím. Každý grumlina. Hej, došlo dřevo! Dřevo, hej! Došlo. No, nebude pár roků. Hej, železná stěna existuje. Jo. A víte proč? Protože v reálném světě, když ani nerozkopete to dřevo, ale když třeba chcete pokácet, mám v Minecraftě, že jo, prostě nespadne, že jo? Prostě nespadne, prostě bude lítat a... No, Prostě, no logika. No logika. Proč vlastně, co to? Mohli udělat třeba efekty, že to spadne, že třeba to pokácíš, třeba pokud počkáš, ono si to lehne zatím na zem a máš to. Ty mohli udělat přidat, ale nechci to přidat. Že se bojí, že by to každého naštvalo. A mě by to respektive trošku naštvalo, že když máte obří džunglový strom, tak když to padá, tak nevíte, kam to spadne, že jo? A když vás to zavalí, tak jste pěkně... Jo. Jsem to říct, jde okolo. No, možná si chtěl říct, No, možná, jo. No, možná. Že to ty víš, já jsem to chtěla říct, nevíš to. To je dobře. Přijdu, já žasnu, kam, že víš, že jo. normálně ho neumíš prostě chodit po hlavě. To bys neuměl. Tak kámo. To dokáže jenom parkourista právě. No jo. No, tak jako, no, dobré. Příště určitě budu chodit po hlavě taky, jo. Dívat. Kam vám zmizela ta žlutá ovce, prosím? Nezabila, jo, ona ještě se ani nenajedla, jo. Žer. Žer. Ještě mají 0% logiky. Super, najedla se. Kolik? 3 bony, super. Takže už mám tobě na postel. Teda... Nechci, že se žlutou dečkou, pak se vychrápat. Ale ne, v Minecraftu. Jako ve škole, jo.
ty jsi zase postavila na hlavu, super. No, ono vstane a už je zase na hlavě, tyjo, to není možný prostě. Nikdo, jenom já. Jenom fetty pillow. Nemám, teď nemůžu, dělám. Čekaj. Když pěkně poprosím. Prosím, sušenko. Čokoládku, která v manipulaci není. Ne, jestli to něco lepšího. Něco užitečnějšího. Něco výhodnějšího. Já mám nápad něco výhodnějšího. Ale budeme tady jako v bance. Já ti půjčím dřevo a ty mi vrátíš třeba, natěžím ti třeba 40 dřeva a ty mi vrátíš 50 dřeva. Je ti to jasný, jo? Ne, třeba nevím, to je nebo jistý. Počkej. Hele, já jdu prozkoumat. Tak to zkoumáváš. A když najdu něco dobrýho. Jak mi ty dáš, já ti nebudu dát dřevo. Na to někdo to kytky. Ne, tam je tady hodně. Jaký? Něco, co vypadá jako lízatky. A Jaký? potom tady je jeskyně. Čekaj si, jo, já teď kde jsi za? No, taky nevím. Wow! Teda budeš chtít ale tam bychom zapomněli. Něco ti řeknu, vím, že bydlíme na Takové? Super, je. Fakt super, jenom že tě vidím asi. Počkej, ty seš tamhle, ne? No, jak jsem přišla. Určitě, jsi tam fakt doma? Tak, jsi šla domů? Jenomže já tam nevidím nějakýho barzáka, co stojí na hlavě. Na nějaký Jak? no, taky. Ty božkůvej. No, kytišky. Ne, počkej, co jsem říkala? Jaký? Ale Jaký má barvy? Beru, výměna, beru všechno. Beru všechno, kolik za to chceš dřeva? Jasně, 12 počít, viď? No. Super, a já hned Obeško, pojď sem. To chci jedna, dva. Tak je zastavím. No, když dělat zrovna. Ovce jedna tupá. Ty jo. Tam jdi, tam máš svůj strik. Ovce dělej. Tupá jak rádio. No, to jsou tupí jak rádio. Nechoď nahoru, ale choď dolů. Jaj, to je sranda, když se to Já čeho stíhám. no, tak to bude dobré. To žrát nebudeš, no? Jsi musela dát jenom jednu vinu, protože jsem tě nabarvil už po druhý. Jo, víš, ty tě bavit, vždycky tě chytnout za ten krk, jo, a potom jenom říct to mejdlo a vždycky tě jenom trochu pomejdlovat. A nebuď tu, počkej, nemeč tu, nebo ne... Já nevím, co jsem chtěl, to je jedno. Ježíš, kam zas jdeš? Kam furt chodíš? Tak, tam jdi. Ne, tak pak tam ne. Víš to, že ovce mají 100% zmatku. Ne, protože oni mají 100% zmatku, ale používají, Z toho používají 0% mozku. používají všechno.
Však 100% Rusku. No ale... Akorát, že oni se neučí, proto jsou to... Jo, no, lidi vidíte, proto se učte, jinak dopadnete jako ty ovce. Spíš, že už prostě neumějí fakt chodit. Oni mají tak blbě šilhaj, že normálně nevědí, co to je jako zelená. Zelená je tráva. Fotbal to je hra rozhodčí. A hráči ta. Hele, může mi někdo vysvětlit, já prostě jdu a spadnu za tou ovcí. No, asi jsi taky dobrý. Nejsem blbej, já za to nemůžu, mě to nevyskočilo. Já nevím, co chceš dělat. Hele, čuníku, už tady netoč dokola, prostě tady je práce, že? Ale se potočím dokola. Co bys chtěl? Ne, nevyskočíš prostě. Já jsem dala proč? A já si udělám pořádný najky. Ne, musím. Ne, zapotřebuji. Já mu takhle budu úplně vycisnit, takže taky to tady, počkej, takhle který kopnu, nechce. Tak se já vysvětlím někdy fanfárově. Chceš vidět Magic to? Nikdo neviděl tady No, nikdo neviděl Stacio trošku na hlavě. to jsem já. To byl jenom mýtus. To byl jenom prostě mýtus, to byl... Ona se zase nahrála. Počkej, já jsem tě říkala, ona se zase ostříhala. No, budeme tam dostat něco. Kam šlo to prostě? Tak super. Budeme ho mít pod kontrolou. Hej, kámo, já mám upotřebovaný dveře. Tak ty potom uvidíš na videu. No jo, taky jsem. No, ale ty nejseš hajden. Počkej, tady bude nějaký. Jo, ale já jsem trochu nedomyslela, že mě to nevíde. Jedíš, proč skáčeš na tom spolu, kdy to praskne. Pode mnou. Já jsem na hlavě. Neumíš. Ale drží. Můžu zabít. Můžu zabít. Nevím, neubije, ono to prase zaletlo do jeskyně. Prase tam mají větší inteligenci než ovce. No tak to je dobré. Super, já tady zatím takhle půjdu pro to uvíčko. Co mám na zastavení? Jasně zastavím to žlutou vlnou. A já jsem se natrafil, super. Tak tam dám to. No, to ani nezastavím dveřema. Či to zastavíme? Jo, štěrkem. A to jsou dveře. Já to urychlím. Uděláme si úplně prosvícený lávou, to by bylo dobrý. Našla jsem další Super, taky jsem nalákej, taky tam nalákej. Musíš, máš na to autorský právo, takže musíš. Když mám na to autorský právo, můžu si dělat co chci. Protože ta autor je velmi daleko. Tak? Ale jak daleko je? Neříkej mi 4 bloky. To tam hodně daleko není. Tam koukám. Tam koukáš, znamená kde? Já nevím, kam koukáš, protože... Já nevím, kam koukáš, sakra, už tady zabím krávu. Vidím, no. Jo, no, až tam, tak koukáš, hej. Nějakou blíž, která je... Já můžu dát super. OK.
kámen z toho koně, tak to bude úplně v pohodě. Když se to zropne. Ten, kdo má rád koně, ať se na to nedívá. Jo. Ne, ten je vegetarián, ale... Hej, stoj. Prodáváme boty, kdo chce boty? Stojí jenom korunu 50. To znamená u mě, kupte si boty, stojí 0,0, kupte si boty. Nechci zadarmo boty? Tady máš boty. Pane stojkaři, tady máte boty. Pane, ne, nebudeš to nosit na lavici. Já vím, Takže tady trochu poupravím. ne, to bude. Já na to. Počkej, tak je to vylepším. No, ty tady udělej domeček, budeme... Jasně, uprav to ty. Když tak to tam vykopej. Počkej. Stůj, na místě. Teď ty nejdeš obarvit. Škoda, já jsem chtěl mít růžovýho stůla. Jdu spát, dobrou. No. Nekopej a pádluj. Vidíš? Super, díky. Já jsem být. Jde tam zabít. A já už spím, jo. Mě taky. Super, já tě zase budu bouchnout. A zase nebudeš spát. Tak ti skadím tak vidíš. Hele, ty boty. Kam abych nemohl, kdyby ty boty se tak roztáhly, že bys to měla. Co děláš? Ej, pojď sem. To jsem takový parkourista, že tě normálně říkal, počkej, co děláš s tím krupátkem? Ty jsi do toho kamene úplně zapěl. Jo, dělám. Ježíš. Nazdar, beru běžný lopaty, jak na to. Ne, no, jenom jsem ho vykopal, měl super nabuštěný krumpáčem. Nemám problém, už tam mám 15 %. To je slabý. Ale za chvilku, až to doděláš, tak mi řekni. Zkušinu. Tak to bylo hodně rychlé. To bylo fakt hodně rychlé. To už se říká brutálně rychlá práce, diváci. K tomu musíte mít čáry od gamera. Když budeš skákat, tak ti budou líp vidět. Jo. Protože ti budou vidět, když to odpočítávání. Musíš se jenom hejbat, musíš chodit, musíš skákat, musíš... Ani hejbat. Můžeš se jenom otáčet. Nesmíš skákat, nesmíš chodit. Ale to říkáš mě nebo tady Michala? Já ukázáš Michala, jo, super, s tebe bude dobrý učitel, jo. Když tak dolů do popisku, když tak dolů do komentářů mě napište, jestli jste se těšili školy. Ten, kdo ne, tak ten, kdo se netěšil, tak no, má hod smůlu. Jo, to jsem chtěla říct, ten, kdo se netěšil, no tak asi škola bude blbě, protože já jsem se mě těšil, brutálně,
napuštěný. Napuštěnej prostě a to musíte prostě znát, no. Počkej, protože tam dávám lopatu. Prosím tě, buď ticho a hraj hrací. Kámo, oni jsou ty tři. Tak. A my jsme dva a oni nás... Ale pane Huga, pojďte to Kámo, ukončit. tak- Nebo co to je děti dveře? Ale proč tady máš rozkopaný? Ty máš rozkopaný. Jak to? No, podlahu. Já jsem to neudělal. Já jsem to neudělal, já ti ho stříhám. Já to stejně spát. A ještě jsem to dřevo dal v tom blbě. Krásnou úplně nemohla. Super, mám to. Takže diváci, já bych se pro tuto epizodu s váma loučil. A napište mi do toho popisu nebo do komentářů, jestli jste se těšili nebo netěšili. A když tak dejte palec nahoru, jestli mě ještě neznáte, sdílejte můj kanál a zatím čus! Čus.